musím říct, že vyspat se tady prostě ve městě Kunda. Takže skuter mám učený za 30 ringgitů na den tady v Malajzii ve státě Sabah a tím taky na balu, trochu tady poká vítr, tak doufám, že ten zvuk bude slyšet. Sakra, už to začíná. Už začínají mraky. Bohužel je tam mrak jak svině, takže tam není nic vidět, ale je tam aspoň trošku vidět špička Mount Kinabalu. Mě docela zklamalý, dělal jsem si tady pod horu Kinabalu a chtěl jsem se prostě na to vypravit, že tam fakt půjdu na ten jednodenní trip. Jenomže ten jednodenní trip zrušili a musím si tam jít jenom na dvoudenní a ten stojí nějakých 1400 ringgitů a to je přepočtu 8000, takže za 8000 asi na to kašlu, protože tam jsou teďka mraky. Tady je krásně vidět vrcholek Mount Kinabalu, ale prostě za 8000. To by mě musel někdo hodně přemlouvat. Prostě za 8000, ale tam jde o to, že se tam musíš ubytovat. Ta cena těch 8000, tak 6000 toho je jenom ubytování ve společném pokoji, kde jsou dvoupatrové postele a je tam třeba 20 lidí a spíš tam prostě s těmi 20 lidma. Jedu tady natankovat na benzínko, musím se smát, protože oni tady mají šelku a ta šelka vypadá asi nějak takto. Máme luxus. Quality fuels supplied by Shell. Dobrá šelka jako. Musím říct, že vyspat se tady prostě ve městě Kunda pod horou Kinabalu bylo docela příjemné. A teďka už tam nejsou ani ty mraky co včera, je to krásně vidět. Je to super. Tak jsem tady pěkně ve skleníku pod horou Mount Kinabalu. A dojel jsem si tady na farmu s jahodama, kde si tady normálně vezmete takovouhle věc s nůžkama. Zaplatíte 3 ringgity jakoby za vstup a potom nějakých 16 ringgitů za kilo těch jahod. Takhle si to tady krásně stříhám pěkně jahůdky na farmě. Žík. Akorát mě trošku pojebal, protože mi řekl 16 a potom, když jsem přišel platit, tak řekl 60. Ono to zní podobně, tak možná jsem to slyšel blbě, nevím. Je tak blbá cesta, to mapsy mi prostě ukáže, že tu mám jet a jsou takový tady cesty hrozně. Někde mimo civilizaci, jenom tady jsou prostě místní lidi nějací, co tady pěstují svoje papričky. Myslel jsem si tady, jak pojedu s kratkou a jedu tady přes nějaký prostě pole, kde pěstujou všecko možný. A je tady tak brutální šutrovitá cesta, že jsem prostě se málem vyjebal. Hlavně jsem zajel tady do nějaké kaluže, která se propadla úplně hlubokou a podrozila si mě tam třeba půlka motorky, nebo skuteru teda. A mám celý kolo od bahna. Prostě ta cesta tady končí, na mapě je nám kreslený most přes řeku a ten most tady vůbec není, je tady úplně takový příkop. Tak jako to nechápu, takže teďka tou cestou, úplně tou šutrovitou, kterou jsem měl třeba půl hodiny, se musím zase vracet. Určitě jste všichni slyšeli o rybkách Gararufa. Já jsem to právě objevil novej druh. Rybko, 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 rybíčko. Co k nich těch ryb je teda, ty vole. To je to docela příjemný. Pěkně vařící voda tady na hot springsech. To boring hot springs. Vidíte, jak se z toho kouří? Asi to není vidět, ale tak tenhle ten bazének má v sobě vodu přímo ze země. A ta voda má asi nějakých přes 60 stupňů, takže docela horký. Tady se kouří sakra, není to vidět. Jo, je.
Pěkně po ráno si tady takhle dát kolu nezdravou s cukrem. Ale tak když je chuť, tak je chuť. Slepice. Kočko, bacha, ať tě nezastává tu. Tady se běhli kolem mě všechny zvířata, co tady oni mají. Už bojují, už bojujou. Patrně je. Jsem tady ztracený někde uprostřed plantáži čajových. Ale je to tady boží, vypadá to fakt dobře. Není na to si dát takhle pěkně ráno čajíček přímo na čajových plantážích pod Gunung Kinabalu. Lahoda. Asmara yang terindah mewarnai bumi yang ku cinta menjanjikan aku terbang ke atas ke langit ketujuh bersamamu. Takže jsou tady v Sandakanu, na takové vyhlídce, kousek od tady japonského a čínského hřbitova z druhé světové války. Takže jsem právě před bránou Sepilok, kde mají sirotky orangutanů a vychovávají je tady. Jsme kousek za vstupem a hned tady na nás skočil první orangutan. Tak jsem trošku zmokl, začala trošku bouřtička malá. Jenom pár kapek, ale mokrý boty jak svině. Pláštěnka mi zachránila. Aspoň, že tak. V takovýmhle počasí ty vole jezdit, to fakt stojí za to. Za prvé všude palmy, ale ten déšť, když se jede, tak úplně naráží, že to je jak masáž. Porec taky jede, je mu to jedno. Krosna zabalená, husky, doufám, že to vydrželo a nepromokne. Cesta do Sukavu k řece Kinabantangang. Teďka mám najetých zhruba 750 km třeba, nějak tak. To jsme tak v půlce teprve. Tak holky si tam zaspívali a je to tady docela fajný. To je prostě někde tady v džungli, takové chatrčí. Takže je 6 hodin ráno, jsou tady ve vesnici Sakau, kousek od řeky Kinabatangang a právě se chystám na tu výpravu, na tu řeku. Jdeme se podívat, jestli prší. Ještě je tady tma. Troška pé jenom ze stromu, takže vypadá to, že by to mohlo vyjít a mohli bychom na to plavujet. Jsem připravený na plavbu, mám tady vybavenou vestu. Jsem ty vole, mám naopak. Co tady nehodím hubu teď. Nás jde to.
Tak vyplouváme, zatím docela mlha, uvidíme, jestli to stálo za to, jak bude zastávat. Jinak cena toho tripu na 2 hodiny za celou tu loď je 100 ringgitů, takže nějakých 600 a vidíte mnohem víc než tam v tom cepiloku. Teď mě právě kontrolovala první hlídka polis, už teďka tam někam odjeli a chtěli vidět klasicky jenom řidičák, jestli mám vůbec papíry, tak jsem mu ukázal a byli v pohodě, úplně se mnou vybavovali, ptali si mi, jestli mi malé, jestli jsem řekl, že jo. A teďka další benzínka je až 28 km daleko a já mám tolik. Takže skoro už jsou na dně, tak doufám, že tak 28 kg ještě dám, jinak tady totiž nic není, nikde jenom palmy a rovný dlouhý silnice a nechtěl bych to tady tlačit. Tak nakonec to bylo tak 32 kg, dojel jsem tady úplně už na výpary, ještě mi to jede úplně, myslel jsem si, že už tam někde ztroskotám a je tady konečně benzínka, takže jdu si naplnit plnou nádrž, ať vydržím potom zase co nejdál. Jsem rád plnou, bylo to úplně prázdný. Týpek mě to tady natankuje, takže hello mister. Tak je ráno tady v Sempormě, já se tady už si na ně dívám, jak tady borci pitlujou rýžu, pěkně vyskládávají z auta. Ale jak to může u nás, to nechápu. Tady ve městě Semporna v Malajzii si rozhodli, že už nechcou být muslimové, tak tady začalo hromadně bourání meští, takže to se to dá, tady už jedna je skoro zlikvidovaná. Tak jdu tady, mám takový výšlap. Takže najel jsem asi nějakých 1200 kiláků nebo 1100. A pár koček jsem viděl přejezdých a jinak prostě aj pár varán, to už je druhý varán. Hi. Ha
Borec nás tady vede někam do restaurace, tak nemůžeme přejít, protože oni se tam rvali a jsou agresivní a jedna po nás začala útočit a začala nás normálně kousat. Můžeme zgínout. Bojíme se. Bojíme se. Kolo na nás hodí, dělej. It's the eighth one. The Chinese, the eighth. Oh, yeah. Sting bug. Very smelly, the fish can. Wow. Hey. No já noci. To za zvyk? Tak to je velký jak si. Teďka mi to vleze na ruce až do podpaží. Are you okay? I'm sorry. You want to eat? Šlaj. Pesa. Tak jsme tady šli přes 3 kiláky, aby jsme se vykoupili v tým, v horkých pramenech. A našli jsme tady jenom takový čurůček, ve kterým se nedá ani vlez do vody. Odcházím tady z parku Tavau Hills Park, kousek od města Tavau, v provincii nebo ve státě Sabah v Malajzii. Teďka mě čeká 450 km do Kota Kinabalu zpátky, takže se zvědavě, jestli to dneska ujedu. Aspoň jednou jsem si nechal dojít benzín, abych si mohl zatlačit. Naštěstí je to už tady jako taky na balu a benzínka je asi kilometr daleko, takže se tady projdu teďka se skutrem a na tankru si a dovrátím pak skutr a pak už jedu do Bruneje. Právě jsou na letišti tady ve městě Miri. Chystám se na let do Národního parku Mulu, kam se nedá dostat jinak než letadlem, anebo pěšky několik dní džunglí. Jinak ty letenky stály 157 ringgitů, to je nějakých 850 korun. Tímhle krasavcem letíme, se těším. Právě vstupuji tady do Národního parku Gunung Mulu, ale teďka jsem si zaplatil za 35 ringgitů trek tady někde prostě do džungle k jeskyní Deer Cave a k jeskyní Lang Cave a pak tam budou sněhací netopíři a tak dál, takže jdeme na to. Quite deeper, it will become like sharp in the first. Co jsem tady bránil, kdy byl napsaný, že to je jenom možný se mít s průvodcem. Je to tady nějaká horst, něco cave, nevím. Plítá tady strašně moc netopíru. Doufám, že mě tady hodně nezežerou. Uši, těch tam je, těch je, vole. Ty prase, ty lítají. Jdu na menší expedici, na menší průzkum. Je to tam vidět vzadu. Jak tady lítají. No nic, je tady vedru jak svině. Takže já to balím. Vidíte to? Kde seš, potvoro?
pěkně řeka v noci v džungli. Tak dobrý, jak si měl. Tak je další den, brzo ráno a vyplouváme na Clearwater Cave. Tak právě se nacházíme v jeskyni Wind Cave. Je to tady docela krutá jeskyně, prorostlá celá krápníkama. Čas tady za prší, no. Po 10 hodinách v autobuse jsem konečně dojel z Miri do města Cebu. Tady v tom městě se spí fakt kdekoliv. Tady na trhu v Cebu, a chápete to prostě, teďka jak je ta sezóna, tak tady mají celý durián, jenom za 4 ringgity, to je asi 20 korun. Tak to má být takový trh pěkně plný durianů a ovoce, mňam. A ještě úplně za dobrý ceny, tady má ani za 3 ringgity. Tady to je fakt brutálně velký. Mám tady speciální odrůdu durianu, červený durian, red durian. Fuj, mucha svíňovská. Voní hezky. Tak v Cebu akorát jeden chrám, nějaký ty trhy s ovocem a pár rybářů. Z města Cebu do Kuchingu, teď jsem tady v Kuchingu a jel jsem počasnou zisku, teda jel jsem asi nějakých 40 kiláků do města Bau a tady jsou nějaký jeskyně. Takový schody do tajemna. Hned kousek od té Wind Cave, tak je další jeskyně, která se jmenuje Fairy Cave. Ale koukněte sami, jaká tady vede cesta, ty vole. Celý podhoven. Ale jako jo, ten vstup je docela dobrý. Tady je tohleťák nějaký vymotaný nebo kus igelitu. A pak to tam vede někam do hloubky, jdeme se podívat, kam až to vede. Akorát tady přišla nějaká rodina se vykoupat celá, takže tady bude obsazený, ale nevadí. Musím říct, že tohle je mnohem lepší než ty hot springy, které byly v Sabahu, protože tam to bylo celý vykaklíčkovaný, takže to bylo taky nic moc, ale tohle je pěkně ze dřeva celý, takže to úplně topovka. Normálně tady jedu na skútru a už po tmě a vidím tady keř, prostě, že tam něco v něm blíká, tak si říkám, jo, tady má někdo světilka, ale když se tam podívám takhle, tak tam žádný světilka nejsou a schválně. Vidíte, jak to blíká? To jsou tam nějaký světlušky, nebo já nevím, co to je, nějaký zvířata, který prostě takhle svítí. Ale...
si tady sám otevřel krumpáčkem vlastní durián a jdu si ho právě vychutnat. Všichni se tady na mě dívají, tak se na to podívejte, jak čumí, jo? Hej, hej. Jsme tady v tom národním parku Bakova už. Možná jste se velko, že je mrtvá, není naštěstí. Jste tady v pokořenech někde v džungli, kde teče i řeka zároveň, to je dobrý. Škoda, že se tady nedá koupat, protože tady prej jsou krokodýly, takže konečně po těch všech navštívených džunglích vidím toho zeleného hada, který je zrovna nějaký nažraný a má opět tlustý břicho. Tohle je poslední večer v Kuchingu, v Sarawaku, na Borneu. Zítra se jedu podívat ještě na Longhouse a potom odlet, takže doufám, že to bude stát za to. Jsem tady dojel na Longhouse a na Chrais a hned při vstupu musel jsem zaplatit 8 ringgitů za, myslím, že tady jsou, tak mi dali rýžovej nějaký víno, aby mě asi trošku opilí a líbilo se mi to o to víc. Tohle jsou normální moderní schody, takhle se chodilo dřív. Říká se tomu Longhouse, protože to je jeden takový velký dlouhý barák, ale jsou tady, je to složený z dalších třeba 10 menších baráků, kde je několik různých rodin. Přijela tady celá škola a učitelka jim tady vysvětluje, jak to fungovalo tady s těmi zabíjením. Barci, co tam lezete, co tam lezete? Kousek od té vesničky Anah Rice, kde je ten Longhouse, tak jsou tady hot springy, které se jmenují Anah Rice, nebo Anah Rice hot spring. No, musím říct, docela dobrý takhle na řece. A prej to je ohřívaný tak, že to není horká voda, jako jak klasický hot spring, ale že tam hřeje zem někde pod tím ze spodu a ta ohřívá tu vodu. Musím říct, že to je docela nechutný ta voda, ale když jsem tady přijel, jak to jako zkusím, že jo. Když tam je pěna, prostě bublinky tam jdou z toho. Nus, ukáž. Tak to je dobře teplý. Oh, prasečisko. Ty bylo to až pálí. To má tak 40 stupňů taky, jak tam ty pančo hot springy.